Já jsem spokojená, protože jsem do poslední chvíle vůbec nevěděla, že jedu o 11. místo. A celkově si myslím, že jsem asi využila ty zkušenosti z těch předchozích závodů, že už jsem se líp pohybovala balíku. Začala jsem vracet rány, což asi svědčí o tom ta žlutá karta. A pak jsem ještě povedl finish, takže já myslím, že dobrý.